Během víkendu budou teploty daleko nižší než ty, na které jsme byli zvyklí v týdnu. V sobotu bude převážně oblačno, místy s přeháňkami, odpoledne a večer ubude oblačnosti i srážek. Nejnižší noční teploty 6 až 2 stupně, nejvyšší denní teploty vystoupí na 7 až 10 stupňů Celsia. V neděli předpovídají meteorologové polojasno až skoro jasno. Ráno a dopoledne se mohou ojediněle tvořit mlhy nebo nízká oblačnost. Nejnižší noční teploty klesnou na plus 1 až minus 3 stupně. Nejvyšší denní se budou pohybovat mezi 6 až 10 stupni Celsia. Ve čtvrtek po 11. hodině, kdy začal foukat silný vítr, začaly zasahovat hasiči kraje Vysočina při odstraňování padlých stromů. K těm vyjížděli v téměř 150 případech. Další zásahy se týkaly poškozených střech nebo plechů, které odnesl vítr. Profesionální hasiči likvidovali také požáry lesních porostů, například u Radějova na Pelhřimovsku a obce Tunochody na Havlíčkobrodsku. Hašení lesních požárů komplikoval silný vítr. Ten rozfoukal i týden stará ohniště spálení klestí u Dolní Cerekve, kde zasahovala místní jednotka sboru dobrovolných hasičů spolu s dobrovolnými hasiči z Nového Rychnova. Poutní kostel svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře se po dlouhodobé rekonstrukci opět otevírá. Dílo stavitele Jana Blažeje Santiniho Eichla z let 1719 až 1722 ve stylu barokní gotiky znovu vypadá jako v době svého vzniku. V sobotu 23. října bude poutní kostel znovu požehnán. Mše svatá se uskuteční v 16:30 odpoledne. Lidé se pak budou moci seznámit s rozsahem oprav a s tím, jak rekonstrukce probíhala. V neděli 24. října se chystá prohlídka pro veřejnost a koncerty sborů v kostele. S 1. listopadem začíná zimní sezóna jak pro údržbu silnic, tak pro řidiče. Zatímco krajská správa a údržba silnic Vysočiny postupně plní sklady inertním posypem i solí a plánovaně probíhá údržba techniky, řidiči by měli myslet na povinnost použít od začátku listopadu na svých automobilech zimní pneumatiky. V současné době jsou sklady krajské správy a údržby silnic Vysočiny plné posypem ze 40%. Materiál sem postupně naváží. Celkem bude k dispozici 21 000 tun soli a 58 000 tun inertu. V letošním roce bude region opět rozdělen do 114 údržbových okruhů. Krajští silničáři využijí během zimy 134 sypačů, 100 radliček a více než 50 kusů další mechanizace, sněhových fréz, metačů nebo nakladačů. Souboj mezi prvním a druhým týmem tabulky v Třebíči dopadl skvěle pro horáckou Slavii. Litoměřice porazila 6-4 a čelo tabulky rozhodně neopouští. HC Dukla Jihlava si pro vítězství dojela do Frýdku Místku, přivezla odtud výsledek 2-5 a potřebné 3 body. Na ledě i v Ochozech se vedla diskuze o prvním z gólů jihlavského týmu. Ten gól jsme měli dát mnohem dřív, si myslím, protože první třetina byla takřka na jednu bránu, co prostě až na pár výjimek, až na oslabení. Měli jsme hromadu střel, bohužel to tam nepadlo. Pak přišel ten gól, já jsem to viděl zpoza brány a viděl jsem, že ten puk netrefil tyčku, že to šlo do plastu. Akorát jsem si nebyl jistý, jak daleko ten plast je v bráně, takže jestli překročil celou čáru nebo ne. Ale věděl jsem, že to tyčka není, že to šlo do toho plastu vedle tyčky, no, takže pak už by bylo video, kdyby bylo, ale myslím si, že to gól byl. No. V sobotu hraje horácká Slavia Třebíč v Praze se Slavií od 17 hodin. HC Dukla Jihlava pohostí doma Benátky nad Jizerou od 17.30.